Dobrý den, jsem Tomáš Němeček a jsem autor knihy, životopisné knihy rozhovorové s Pavlem Rycheckým Diskrétní zóna. Pavel Rychecký je riskantně otevřený muž. Asi by člověk našel málo kterého předsedu ústavního soudu v Evropě, možná i ve světě, který by s potěšením vykládal, jak v 60. letech užíval LSD, nebo jak na začátku 70. let se pokoušel kouřit marihuanu, či o tom, jak na něj donášela státní bezpečnosti jeho bývalá Milenka. Nápad na tu knihu vzešel z nakladatelství Vyšehrad. A já nebudu předstírat, že ta práce byla celou dobu nějak harmonická. Jsme s Pavlem Rycheckým odlišní věkově, názorově i politicky. Nicméně, když se s někým scházíte rok při přípravě životopisné knihy, studujete o materiály a dokumentaci státní bezpečnosti, tak nakonec v sobě vyšetřující a vyšetřovaný najdou jisté zalíbení. A já jsem například časem přišel na chuť u Pavla Rycheckého kvůli některým vlastnostem, jako například, když ta kniha vznikla, začne vám vyvstávat pod rukama, tak si uvědomíte, že jeho nápadný motiv je například celoživotní věrnost některým přátelům. A nebo se při sběru materiálu ukázalo, že ačkoliv sám Pavel Rychecký už na to zapomněl, tak v 70. letech pomohl docela hodně lidem právní radou, lidem z okruhu Charty ve svém zaměstnání, komukoliv, kdo byl v potížích a okamžitě zapustil z hlavy, jak je jeho zvykem. Název Diskrétní zóna vymyslel sám Pavel Rychecký. Stalo se to tak, že na začátku roku 2012 ležel v nemocnici při náhlé hospitalizaci, když mu zjistili cukrovku druhého typu a měl hodně času na bilancování svého života. A když šel později do nemocniční lékárny, tak si všiml nápisu Diskrétní zóna. A nutno říct, že tomu názvu skutečně dostal se ctí. Byl otevřený, poctivý, vytahuje historky. Z dob Zemanovy vlády, z dob Čalfovy vlády i Špidlovy vlády popisuje zákulisí důležitých rozhodnutí ústavního soudu, líčí vztahy v chartě a člověk se dozvídá některé věci o tom, jaké byly reálné vztahy mezi chartisty, co se dělo s některými lidmi potom. Myslím, že to bude docela zajímavé čtení i pro historiky. Závěrem bych měla si říct, že to LSD bylo v rámci legálních lékařských pokusů, které se dělaly tehdy v 60. letech, a že ta marihuana, ačkoliv se spolu se spisovatelem Ivanem Klímou, který přivezl tehdy z Ameriky v 60. letech, velmi snažili, tak neměla omamné účinky, protože ji vypěstovali špatně. Děkuji.